Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy, já jsem Petr Koutný, pojďme si připomenout parádní partii z New Yorku 1924. Bílými tu partii hrál pan profesor Emanuel Lasker a černými Richard Réty. Partie, která má pěkný příběh, doufám, že se vám bude líbit a že nás něco pěkného naučí. Tak jdeme na to. Potahu A3, střelec na E7 se hraje taková ta typická francouzská obrana, kde teďka černý může vzít na foše střelcem. To by vzal já, protože by jsem si vážil svých pěšců a nemám rád dvojpěšce, ale musel bych v tomto okamžiku řešit co s tímto střelcem. Mám taky rád své dva střelce a možná bych šel střelec na E7 a možná bych musel dát bílému tempo. Z toho důvodu rozumím, proč Richard Reti to vzal Gčkem. Ano, ten černý má dvojpěšce, ale má tady třeba šanci hrát po otevřeném G sloupci. Ten největší problém v tomto okamžiku toho černého je černý král, který už možná nechce ani zarošovat na krátkou stranu, protože tam bude foukat přes ten G sloupec a ten černý bude muset vyřešit, kam schová svého krále po vzetí na E4 F5 možná trošičku agresivní, protože tento střelec nemá na této diagonále nějakou perspektivu a dát do hory tady ty dvě nebo tři figurky, chcete-li, aby ten černý zarošoval na dlouhou stranu, může být docela těžký domácí úkol. Dobře, F5 se stalo a po ústupu střez na D7. Když se teďka podívám na tu pozici jako úplný začátečník, tak si všimnu, že centrum patří bílému. Tento pěšec je jediný centrální pěšec a každý ví, že úkolem šachové partie je bojovat o centrum. Bílý má výhodu tam, kde ji potřebuje a černý musí dokázat, co s tou pozicí bude nakonec dělat. Otahu dáma na d2 připravuje velkou rošáru a pospíchá. Jsou pozice, kde máte čas, kde můžete manévrovat, většinou to jsou zavřené pozice, a jsou pozice, kde musíte hrát rychle, kde chcete útočit. A v tomto okamžiku ten bílý spěchá, protože má otevřené centrum a chce útočit. na D6, velká rošáda, dáma E7 a teďka je zde z G3. Hrozba je vzít na F5. Kdyby ten bílý měl ještě jeden tah, tak by teďka vzal na F5. Černý by dobral a právě ta vazba je nepříjemná. Dejme tomu střez na E6, D5 a je úplně jasné, že tahle pozice je těžká pozice pro Černého, možná nehratelná, protože ten Černý král je stále uprostřed šachovnice. Šachová partie je vlastně partie o to, kdo... Zabije nepřátelského krále. šach šachmat znamená král je zabitý, král je mrtvý. A vlastně o to se snažíme dobít černého krále a udělat to rychleji, než to udělá náš soupeř nám. Teďka v tomto okamžiku si myslím, že ta šance, že by ten černý král nepřežil, je velká. Proto ten černý, teda zvolil tah dáma H4. Hrozí střelat na F4. To není určitě příjemný tah bílému a ten bílý se musí rozhodnout, co s tím. Může unout dámou nebo samozřejmě může unout králem, ale nejlepší obrana je útok a nejlepší obrany tah je útočný tah. A právě proto ten bílý zahrál dáma E1. On utíká z té vazby. Moc se nebojí šachu na F4 a připravuje vzetí na F5. Agresivita, útok, aktivita, to jsou základní vlastnosti hráče, který chce vyhrát partii. Musíte bojovat, musíte se snažit a já věřím tomu, že si musíte výhru zasloužit. Vzít na F5 je prostě pěkný tah, pěkná hrozba a dobrá reakce na soupeřův nepříjemný výpad dámů na H4. Asi nejlepší bylo dáma F4 a zahrát jezdit na C6. A ten Richard Rety zvolil variantu jezdit C6. Teďka přijde trošku větší mela v centru šachovnice, ale každá komplikace v tomto okamžiku vyhovuje bílému. Ten bílý je připravený na souboj, na, na bitku, na válku protože má více figurek ve hře, zatímco ten černý má stále svého krále uprostřed a to opravdu nechcete. Takže teďka ten bílý vzal na F5. Šach. A dobrá, nechala si vzít na D4. Ta pozice se hodně otevírá a stále ten král je uprostřed. Ten bílý potřebuje teďka co nejdříve dát do hory všechny své figurky. Ví, že mu nehraje tento střelec. Když se vrátím zpátky a představíme si, co asi ten lasker v tomto okamžiku viděl a chtěl vidět, tak chtěl vidět tohoto střelce aktivního. A buď ho budete mít aktivního na této diagonále, nebo na této diagonále. Věřím, že na té červené diagonále ten střelec bude aktivnější. Právě proto ten lasker šel do této varianty, protože na konci té varianty správně odhadl, anebo věděl a viděl, kam dá svého střelce. A to je důležité. Je důležité hrát všemi figurkami. Je důležité dávat své střelce na volné diagonály a nemít v partii žádnou špatnou figurku. Takže vzana v opět, možná si nechala vzít na D4, ale G3 a na G2. To je právě ten tah, který ten lasker chtěl zahrát a kterému věřil. Když si teďka pokusíte tu pozici zhodnotit, kdo stojí lépe a proč, tak může mít k standardně na pár bodů. Kdo má lepší pěšce? Bílý. Kdo má lepší aktivitu? Bílý. Kdo má lepší figurky? Bílý. Kdo má lepšího krále? Bílý. A právě proto stojí bílý jasně lépe ve všech bodech, které se snažíme při takovém hodnocení hodnotit, to je bílý bílí lépe. No a ten černý zarálek. Je na C6, po 4 dáma G7. pozor, uh, není moc dobré teďka zahrát je na F5, protože tady je střezna na F4. A po zetí asi dáma G2. I když možná by to taky šlo. A na druhé straně ten Lasker šel pěkně. Je sem na B5. Teď asi Černý řekl, že už toho má dost. Stále se brání, stále couvá. Já s tím souhlasím, protože když dostanete svého soupeře do problémů, když ho dostanete pod tlak, tak nikdo v takových pozicích není spokojený a spoustu hráčů právě pod tlakem dělá chyby. A to je důležité. Dostal soupeře do problémů, aby musel couvat, aby se musel bránit a na konci, aby byl třeba zoufalý. Protože v tomto okamžiku e, možná šlo zahrát dáma na F8, ale je tady jezdec na F5 a to opravdu nechcete takto stát. Z toho důvodu ten černý zarošoval, Dále jednoho pěchce. A já se vás zeptám, co byste teďka hráli máte pár vteřin a zamyslete se, co byste teďka hráli. Já tomu věřím, že ty nejlepší šachy jsou ty nejjednodušší šachy. A když je tady volný D sloupec, jediný volný sloupec a vy máte nehrající dámu a nehrající věžku, tak když všechno nahrnete na volný D sloupec, tak zahrajete jako Emanuel Lasker. Právě proto, že někdy v našich partiích hledáme hodně komplikované a náročné varianty, tak přicházíme o ty jednoduché, o ty nejlepší. Věž D8, dáma na D2 a běž D1. Volný D sloupec patří bílému. Možná právě proto ten černý ustoupil na C sloupec a snaží se být trošku aktivní. Dává smysl, že v této pozici máme opačné rošády, že i ten černý by mohl doufat v nějaký útok? Jenomže ten bílý právě v tomto okamžiku zahraje tak opět a chce zautočit na černého krále. Když se podíváte ještě jednou na tu pozici a zeptáte se, kdo stojí lépe, tak lepší pěšce má bílý, lepší figurky má bílý, aktivitu má bílý a slabší král si myslím, že bude právě ten černý. Stále má všechny výhody, které ten bílý chce mít, má u sebe. A právě proto ta jeho výhoda už je možná vyhrávající výhodou. Po tahu E5, po 6 a je z na F5. Rozbe dáma G5 a s touto pozicí už si neporadí i tak skvělý hráč, jakým býval Richard Réty. Zahrál na H8, dáma G5, běž na C7 a vzeti na C6, běž na D8 volný sloupec, lepší dáma, lepší kůň, lepší pěšec. Když se teďka podíváte na každou figurku bílého, na každého pěšce, tak budeme souhlasit, že všechno, co má bílý, má lepší. Tak se pozná výhoda. Tak se pozná vyhrávající výhoda. Tak potom už víte, že ta partie možná ani dlouho nebude pokračovat. Po výšce 8 vyhrává Bílý. Zeptám se vás, jestli najdete vyhrávající variantu za bílého. Je to jednoduché, ale i tak můžeme docela pěkně spolu na, na konci tohoto videa potrénovat. Ano, dáma G7, vzetí vzetí a po tomto tahu můžete vzít na C8 hned. Myslím takto. Šach a vidlička, anebo můžete hnedka dát šach. Samozřejmě vezmete věžku Stejným případem máte o věžku víc v každé variantě. V tomto okamžiku se Richard Reti vzdal, ale já se nezdávám, protože jsem chtěl tímto videem připomenout dvě velké světové šachové legendy. Chtěl jsem jim poděkovat za to, co všechno překrásného přinesli svým šachovým fanouškům a vzpomenout si na ně. Doufám, že se vám tohleto video a tahle partie líbila. Jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Roberta a Petra Šachy. Takové partie jsou ty nejlepší partie, které nám můžou ukázat cestu, jak hrát dobré šachy. Tak jo, to je dneska všechno, mějte se famózně a někdy příště na kanále Roberta a Petr Šachy. Čau, čau, čau.